kdo se cítí na kydání králíků. A slepiček. A slepice můžou vzít tři. Tak, to taky tak vezmete i slepky. Králíkárna je jasná. Uklid. Uklid, aby jo, já tam jdu. Práce těch dobrovolníků je velmi opravdu důležitá, protože za jedno odpoledne, za jeden den se stihne práce, kterou my bychom třeba dělali měsíc nebo dva. Má to trošku toho hnoje a hlínu? Máme tady takový vesnický styl, máme slepičky, kohouta, králíky. Takže jsem ráda, že k tomu i přispíváte tím, že nám pomáháte zpříjemnit to prostředí, aby se nám tady všem společně dobře žilo. Běž pryč! Kancelářská práce potrvé. Já možná doma nemám. Já na to mám lidi. Tohle jsem měla jenom z dobrovolnického dobrého srdce. Jedno, no tady přijedeme a už tady bude víno vlastní výrobky. Vždy jste holky blbě zasadili, tak já už tomu nepomůžu. Nám to letos strašně moc hodilo a za tu práci tady odvedenou moc děkujeme. Nasednou tak ještě, odstartuju to a jedu!